Před 3 lety ji britská stanice BBC zařadila mezi 100 nejvlivnějších žen světa a na začátku prosince taky dostala cenu Alice Garrick-Masarykové, kterou uděluje velvyslanectví Spojených států amerických. Má podíl na tom, že protiprávně sterilizované ženy po mnohaletém úsilí získají od státu nárok na odškodnění. V 80. letech se stala sama obětí násilné sterilizace. Elena Gorolová je hostem rozhovoru. Zdravím vás do Ostravy, vítejte ve vysílání Romea TV. Hezký dobrý den. Dobrý den. Odškodnění protiprávně sterilizovaných žen tedy už schválil parlament a podepsal taky prezident Miloš Zeman. Je teď z vašeho pohledu už tedy dobojováno? Tak já si myslím, že dobojováno ještě není, protože pokud ženy budou zasílat vlastně jakoby ty žádosti o to odškodnění, tak bude zasedat komise, která bude schvalovat ženám, jestli finanční odměnu dostanou nebo ne, takže si myslím, že dobojováno ještě není. Jde mi spíš o to, jestli ten boj, to mnohaleté úsilí o to, aby zkrátka bylo oznáno, že sterilizace byla věc špatná, že je potřeba se dotčeným ženám omluvit. Jestli z tohohle pohledu to pro vás vlastně skončilo, nebo naopak začalo, nebo ten boj pokračuje? Tak ano, určitě jsme rádi, že jsme dokončili tento boj tak zdárně do konce, ale já bych ráda pokračovala dál a to na jiné téma. A jedná se hlavně o zdravotnictví, kde ženy přichází do porodnice a mají problémy s tím, že jsou na jednom pokoji a že nemůžou být s ostatními ženami. Takže ráda by bojovala dál a taky by ráda dosáhla toho cíle. Abychom to pochopili správně, chcete bojovat proti segregaci, řekněme, romských pacientek, protože máte informace o tom, že by právě romské pacientky třeba na gynekologicko-porodnických odděleních byly zkrátka oddělené od ostatních pacientek? Ano, určitě, protože jsem měla možnost za tu dobu, když jsem vedla tento boj, tak jsem měla možnost chodit po nemocnicích a zjistila jsem, že na jednom pokoji vlastně jenom dávají Romky. Když se vrátíme k sterilizaci, předpokládám, že dnes už neexistují případy nedobrovolné sterilizace, nebo snad máte informace o tom, že by se prováděly třeba i někdy v posledních letech? Tak my úplně nemáme zaznamenáno, že by to někomu teď provedli. Nikdo se nám jako nehlásil, ale nemůžeme úplně říct, že to úplně skončilo, protože nevíme. Nemáme to zmapované. Čím to podle vás je, že parlament to odškodnění pro protiprávně sterilizované ženy schválil po tolika letém úsilí až právě teď, letos? Tak já si myslím, že je to tím, že jsme měli takový výborný tým, kde na tím jsme spolupracovali víc, jako je Monika Šimunková, Gwendolyn Albert, Kumar Viswanathan, a kde vlastně jsme začali lobovat u ministru. A to bylo hlavně důležité. Takže hodně nám pomohla vlastně Monika Šimunková. Čili ta v tom podle vás hraje Monika Šimunková, zástupkyně ombudsmana, ta v tom hraje podle vás tu zásadní roli, že se to povedlo po tom mnohaletém úsilí letos? Tak si myslím určitě, že ano, že ta nás dotáhla k těm ministrům, kterým jsme hlavně potřebovali, aby jsme s nima o tom mluvili, aby slyšeli náš hlas a vyslechli nás, a to se nám začalo dařit. Existují nějaké statistiky o tom, kolika Romek nebo obecně žen by se sterilizace v tom minulém režimu mohla týkat? Máte taková čísla? Tak my jsme už uvedli, že nějakých 300 až 500 žen by mohlo být odškodněné a teda uvidíme, jak se nám to bude dařit. O náhradu ve výši 300 000 korun, ale nemůžou požádat
ty ženy nebo české občanky, které zákrok podstoupily ve slovenské části bývalého Československa. Na tohle jste třeba upozorňovali představitele vlády, že to může být problém? Ano, mluvili jsme o tom, ale bylo nám řečeno, že tyto ženy budou muset jakoby boj vést vlastně na Slovensku, to řečit. A to je nám velice líto, protože tyto ženy vedly s námi boj. Některé ženy už tady ani mezi námi nejsou a nepodařilo se nám to, aby mohly tady být odškodněné. A jste ve spojení s ženami Romkami ze Slovenska, které řeší ten problém? Ano, jsme ve spojení, víme jakoby jejich informace taky, jak oni tam vedou boj, jak už daleko jsou na tom a oni zase o nás, protože ty informace si podáváme. No a co teď řeší? Tak oni tam právě taky řeší jakoby to odškodnění, protože vím o tom, že už taky mluvili jakoby z jejich ombudsmankou, jo, a že vlastně měli stejné problémy jako my a musí taky teďkom lobovat a tlačit na ty ministry hlavně. V čem tkví to tajemství toho lobování? Vlastně se vracím k té původní otázce, ale jak je možné, že se to podařilo letos po tolika letech? Protože vy jste z politiky jednala skutečně několik let, já tuším 17. Čím to je, že chcete říct, že Monika Šimůnková, zástupkyně ombudsmana, skutečně dokázala přesvědčit dnes už končící vládu o tom, že je potřeba tento problém vyřešit? Nebo zkrátka to byla souhra náhod, že to dospělo až k tomuto zdárnému konci letos? Tak já si myslím, že jsme zabojovali všichni tím, že jsme právě jako mohli mluvit s těma ministry, které, jako je ministr ve zdravotnictví, potom taky jako vlastně to byl pan Babiš. Co vám říkali představitelé dnes už bývalé vlády, včetně bývalého premiéra Andreje Babiše, když jste spolu mluvili? A co jste jim říkala vy? Tak bývalý vlastně premiér pan Babiš, když s náma diskutoval, tak já jsem mu teda řekla, kolik těch žen je, jaké případy tam vlastně byly, jak se stalo to mně, že mě bylo 21 let a že to udělali po 2 císařských řezech a že nikdo mě o tom neinformoval, že jsem chodila vlastně do poradny, kde byla riziková, nikdo vůbec se o tom nezmínil, že by mohlo něco nastat, nebo jsou další ženy. No a on nám řekl, že pokud budeme jakoby tlačit na ty další ministry, tak když tam budeme lobovat u nich, tak on potom s tím nemá žádný problém, aby jakoby to podepsal, to odškodnění. Takže to jednání nebylo pro vás třeba a vaše kolegy, řekněme, složité? Tak bylo složité, protože než jsme se k němu dostali, tak to trvalo taky pěkně dlouho, ale řekli jsme mu to jenom to, co je pravda, jo, já vlastně mluvím za všechny ženy a jako sama taky jako můžu říct, že to nebylo jednoduché, ten boj, jo, protože ty ženy měly problémy zdravotní za tu dobu, jo, a spousta jiných věcí, taky na ně jako bylo hodně z majority, že na ně říkali, že Romky chcou jenom peníze a tak dále, tak já jsem mu to všechno takhle řekla. To je. Omlouvám se za tu otázku, protože jde o velmi citlivou věc, ale stačí podle vás to odškodnění ve výši 300 000 korun za to, čím si sterilizované ženy vlastně museli projít? Nebo považujete to jako spíš jen takové gesto? Tak určitě těch 300 000 nám nepomůže na to, aby si někdo koupil dítě, to vůbec ne. A v dnešní době už ty ženy mají taky více let. Ale je to právě to gesto, které jsme chtěli dosáhnout, a to proto jenom, že ty ženy už jsou teďkom starší, nemocné a můžou za to si nakoupit léky nebo můžou jet vlastně do lázní,
Jo, tak já to vidím tak. A hlavně je to, čeho jsme chtěli dosáhnout. Jo, aby věděli, že se to stalo a proč by za to nás neměli odškodnit. Ale těch 300 000 korun považujete spíš jako jakýsi projev úcty spíš než nějaké jako dostatečnou finanční satisfakci. Chápu to správně? Určitě ano, jako je to jenom takové gesto, ale taky nás potěšila i omluva v roce 2009. To je taky jako Ano, docela tehdejšího premiéra jako pro nás významné. Fischera. Ano. Když byste vy sama měla popsat, už jste to naznačila, co jste vlastně prožívala tehdy po tom zákroku a nejspíš asi dál prožíváte, i když tedy vám se podařilo ještě předtím mít 2 děti. Co se vám první vybaví po tom zákroku? Jak jste se cítila? Jak se s tím vyrovnáváte dodnes? Tak po tom zákroku byl okamžitý pláč, bezmocnost. Nevěděla jsem, jestli tomu mám věřit, nebo byla jsem moc mladá, měla jsem teprve 21 let, takže jsem tomu pořádně ani nerozuměla. A cítila jsem se taková jakoby bezmocná. Neměla jsem v té nemocnici vlastně s kým to probrat. Co vám lékaři vlastně po tom zákroku bezprostředně řekli, že co se stalo, nebo jak vám to vysvětlovali? Tak když přišel primář na vizitu, tak jsem se ho ptala, co se všechno dělo. Ten mi jenom řekl, že jsem utekla hrobařovi z lopaty a že mi provedli sterilizaci. Když jsem se ptala, co to je, tak řekl, že už nikdy nebudu mít děti. No a ta reakce byla jasná, že jsem začala brečet. To bylo všechno, co mi tam řekli. A že to bylo ze zdravotních důvodů. Vy znáte nejspíš desítky konkrétních případů matek, které byly stejně jako vy nedobrovolně sterilizovány. V čem jsou ty jejich příběhy podobné nebo stejné jako ten váš? Tak jsou určitě i stejné, ale jsou tam ženy, které porodily normálním porodem a po 3. dítěti nikdo se jich neptal a provedli jim to. Jsou ženy, které to vlastně ani nepodepsaly, nebo jsou tam jenom po potratu, nebo jim řekli, že to je dočasná antikoncepce, aby si to ženy nechali provést. A taky tam bylo ještě nápor těch sociálních pracovnic, kterým ženám nabízeli jakoby nějaké finanční částky nebo nákup potraviny. Takže tam hraje více jakoby těch faktorů, které tam jsou. No a ten společný prvek i s tím vaším případem, i z těch příběhů ostatních žen, ten je jaký? Tak ten prvek vlastně bylo ty ženy, že jsme se spojili, že jsme chtěli bojovat proti tomu. Jo? A já si myslím, že to bylo úplně vynikající, i když jsme dostávali jakoby takové, když to řeknu, rány z každých stran. Jo? Řešily některé ženy tu nedobrovolnou sterilizaci taky prostřednictvím soudů? Máte ty informace? Ano, řešili ženy prostřednictvím soudu, ale nepodařilo se to, jen je nemocnice vlastně odškodnila. Jsou to 2 ženy, které byly z Ostravska a ty dostali vlastně z nemocnice odškodnění. A taky byly mezi náma ženy, které se nechaly i uměle oplodnit, ale nepodařilo se jim to. Vy jste ten svůj příběh sdílela dokonce i na půdě OSN v New Yorku. Měla jste v těch uplynulých letech pocit, že řekněme v tom zahraničí jste měla a ženy s podobným příběhem větší pochopení než u nás v Česku? Ano, ty začátky byly takové, že když jsem měla do zahraničí a právě do OSN, tak jsem cítila, že mě víc poslouchají než právě u nás v Česku a že mají více soucítění než u nás. To jsem hodně pocítila. Čím to bylo? Tak čím to bylo a čím si to můžu vysvětlit? Můžu říct, že to byli úplně jiné lidi, kteří chápou takové věci, protože to se stává po celém světě, není to jenom u nás a jsou
Jsou asi jiní, no. Jako naše vláda to vždycky nechtěla nějakým způsobem řešit, nezajímalo je No a to. čím si tohle právě vysvětlujete, že ten, ten nezájem české veřejnosti, představitelů vlády české, československé, čím si to vysvětlujete teď s odstupem času? Já si myslím, že měli obavy z toho, kolik těch žen bude, jakým způsobem by mohli nějakou částku jako nám nabídnout, jo, a že to pro ně jako, no moc je to totiž nezajímalo, si myslím, z toho důvodu, že jsme vždycky říkali, že jsou to romské ženy. A teď už nemluvíme jenom o romských ženách, protože se přidali k nám i neromské ženy, možná i tohle to bude v tom. Čili naznačujete, cítím z vašich slov, že tam mohl hrát roli jakýsi rasismus, stereotypy vůči Romům, že to bylo zkrátka to téma pojímané jen, že se to týká Romů a to není populární téma, nebo nebylo? Určitě ano. Já jsem vždycky cítila ten začátek ano jako rasismus a pak se to zlomilo, když jsme řekli, že mezi náma jsou i neromské ženy. Jste sama v některých rozhovorech, třeba České televizi, řekla a naznačila se to i před chvílí u nás ve vysílání Romea TV, že ten váš boj za protiprávně sterilizované ženy nebyl lehký, že vám někteří lidé dokonce říkali, že Romky chtějí, řekněme, jen vylákat ze státu peníze. Není přece jenom strašně těžké reagovat na tyhle ty komentáře a jak jste reagovala? A jak reagujete na takové slova? Já už teď jsem změnila k tomu postoj, nečtu některé na Facebooku a nebo kdekoliv jinde. Nečtu ty jejich konkrétní, co tam píšou každý, protože z toho by se asi zbláznila, ale ta reakce ze začátku, kdy jsem to neuměla, tak mě z toho nebylo dobře. Někdy jsem i brečela, protože že nás tak napadají, jo, a že to byla vlastně pravda a za pravdu nás tak napadají a že to nejsou jenom ty peníze. My jsme chtěli, aby se to už nestávalo těm ženám, jo. My jsme nešli jenom do boje s tím, že to jsou jako ty romské ženy, za všechny ženy, ale k nám se nepřipojovaly ty neromské ženy, jo, připojily se jenom ty romské ženy. A když jsem volala těm neromským ženám, tak oni mi sdělovali třeba do telefonu a můžeme se zeptat, jestli jste jenom samé Romky, a když jsem říkala ano, tak nezlobte se, my teda do toho boje nejdeme. Měli obavy. Co k tomu dodat? Snad jen díky za vaši práci a práci vašich kolegů. To byla Elena Gorolová, romská aktivistka, která v 80. letech se stala obětí násilné sterilizace a která se zasloužila o to, aby stát uznal nárok na odškodnění obětem této sterilizace. Paní Gorolová, přeji hezké Vánoce a díky, že jste si udělala čas na vysílání Romea TV. Já vám taky děkuji a taky krásné Vánoce a hlavně všechno ve zdraví.